No to jsem teda zvědavý, co se tady v tom hradě teda ukrývá. Tak se podíváme. Ha. Točíme, točíme. Další brána, skvělý, takže za první bránou se skrývá druhá brána. Snad tam nebude ještě třetí brána. To už by bylo trošku moc asi. A kapitola 3 se tam skrývá. To jsem si mohl nechat ten předěl teda až na teď. Kdybych to byl věděl. Jo, kdybych to byl věděl, tak bych si to nechal na teď. Sakra. Bou! Myslíte, že tohle vám ublíží, pane Robocop? Tomu asi moc neubližuje, co? Já musím zřejmě najít asi nějaký. Jo, tomu ublížilo. Tomu teda rozhodně ublížilo. A máme i ten velký rotační kulomet. A to je dobrý. Ještě někdo? Zajímavý je, jak se mi ty textury v té hře docela jako objevují, až když se na ně podívám. Jo. Ty bláho, co to je? To teda netuším, co to je, co to blbne. A pokud to dělalo už dřív a nevšiml jsem si to, tak je to fakt divný. Ale mám pocit, že to nedělalo dřív. Ale teďka mi to začíná docela silně štvát. A možná je to tím, jak neustále vyskakuju do Windowsu, abych nahrál další díl. No, tak uvidíme, tak třeba to. To zkusíme pak vypnout, zapnout a třeba se to zlepší trochu. Ale všechno jsme tady pobrali, co se dalo. Skoro všechno. Hele, nech mě bejt, když si beru vaše věci. Jo, on jich je tam docela dost, co? Au! Hele, to už asi došlo. A sakra! Cože? Ha. To nevyšlo. Počkej, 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 jaká je švajta? Cože? Jo, já mám jenom 40 HPček, když se probu. No to jako není dobrý. To jako vůbec není dobrý. To se mi jako vůbec nelíbí, ale. Granátů mám spoustu. Lékárničky tady jsou? Tady nejsou. Tady je. Hurá, super, 80. No to taky není žádná sláva. Tady je další lékárnička. Dobrý. No tak to budeme muset vzít. Ne, to vezmeme to takhle a asi jdeme na ně, no. Snad se to, no jo. Snad se to tentokrát povede trošku líp. Tak už to přeby. Ježíš, tomu trvá. Granáte. O, granáte. Ty brokovnice jsou fajn, jako no, když je tam velká skrubáš těch. Mě jeden
přešel? Chudák tak jako vykouk, jako... Seš tam? Seš tam? Opravdu tam seš? No tak já tě půjdu zabít asi. Sakra, docházejí mi náboje. Tak to uděláme asi zase takhle. Jo, oh, granáte. Tak si taky hodíme granáte, ale hodili jsme asi úplně někam do háje. Granáte. Přebyto. Achtung, já ti dám achtung. Ježiš, ten mě chudák neviděl vůbec. Tam nahoře je nějaký obrovský kulomet, tam by to chtělo se trošku možná dostat, no. Jdeme dál. Lékárnička. Jop. Tady je velký kulomet. A ten je docela masakrózní. Ten je docela hodně dobrý. S tím mají hoši německý trošku problém. Tak. To se mi líbí tohle. Tak se mi to líbí. Au. Akorát se mi nelíbí, že pak budu půl hodiny sbírat všechny ty věci, co z nich popadaly. Ty to mohli možná udělat, aby se to fakt sbíralo automaticky. Ale to je všechno? To je asi všechno, ty textury mě opravdu začínají tak šíleně štovat, že to nejspíš restartujeme tu hru. Aha, tak jo, tak si přebijeme. Vlastně, jo počkej, aha, to není do tohohle, to bude možná něco do něčeho jiného. Tady. Tak, já potřebuji spíš do té brokárny nějaký náboje. Hele, tam se dá jít teda, tak tam půjdeme pak. Tady máme další lékárničku. No moc věcí tady není, tak to je... Ale zbroj, to se hodí vždycky. Co tady, náboje. Brokovnice, super. Tak. No, kašlem na to, hele, jsme na plným. Myslím, že toho máme... Hele, můžeme buď toho napravo nebo nalevo. No tak půjdeme asi napravo. Tak, ono to bude nejspíš úplně jedno, ne? No jasně, že to je úplně jedno. You've unlocked the challenge, keep fire. Tady, nahoru. Mám nějakou challenge. Já challenge zrovna dvakrát nemusím, protože jsou akorát zbytečným plýtváním času. Tak na ně kašlu. O čem pak si povídaj? Mám skočit dolů? Asi jo, co? Oni si povídají o tom Jägerovi. Tamhle ten... A ten je tamhle někde. Ten mě možná viděl. Tamhle další. Kolik jich tam je teda? Tamhle obyčejný. Jouda, toho bychom mohli sejmout. Až se nám dostane na mušku. Tady je ten super voják, toho těžko sejmeme pistolkou. A... Jo, tamhle je jeden, tady je druhý. Jo, dobře, to byl krásný zásah. To byl taky hezký zásah. Tady je ten velitel. Ten by měl být teďka. Někde tady. Na zemi. A další velitel by měl být někde tamhle. Si vezmeme s dovolením.
Tady by měl být ještě jeden, ne? Nějaký voják. Taký pocit, že jsem tady někoho viděl. Ještě kromě toho těžkýho vojáka jsem tady viděl ještě někoho. Tamhle je parchant. Upsi daisy. A máte povelitelích. A sakra. Ježíš horné báda by to. Ups. Tam něco bouchlo. tam něco bouchlo. No možná to, možná jim, tyjo, nebouchají oni jim nějaký, ty nemají náhodou zádu za sebou nějaký nádrže s ničím, že jim to tam bouchá teda. To bude možná ono. To máme plný, dobře. Tak. Co je? Jak to, že se tam, tady, co tam je neviditelná stěna, nebo co? Tady je neviditelná stěna. Ha, no jaký dobrý. Ale granát. No granát se vždycky hodí. A granáty jsou vždycky super. Tak. Ještě tady něco? No, jako... My máme všechno naplným, takže to je myslím, že úplně jedno, jestli tady něco je. Ale tady je poklop. Takže jasný. Kam se vydáme nyní? Do pavučin. To je taky hezký obrázek. Jaký SSák, ty bláho. Nějaký místní tady velitel si nechá udělat obrázek. To vede do kuchyně, aha. My máme mapu, že jo? Jo, my máme mapu, která je nám opravdu teda, ale asi k ničemu teďka. Guten Tag! Herr Soldier. Tady někdo je? Guten Tag. Hallo, wie geht's? Pistolka, to máme všechno. A nějaký dopisy. Dopis od Ingrid. Rudy, můj drahý chlapče. Dobře, no tak. To je soukromá korespondence, to nemůžeme číst přece, že jo? To je pan Jäger. A to je záchod. Být či nebýt? Alas, poor Jurek. Oops. Oops. Takový pocit, že to bude nějaký pomrknutí nám předchozí tu hru The New Order, kterou jsem samozřejmě nehrál, takže vůbec nechápu, o čem mluví. Hele? To je ze starého Wolfensteina, není? Že jo? Greta. To bude asi jeho oblíbený buffík. Koukám, že tady má spoustu cen. Pár pěkných fotek. Tohle to bude asi jeho pokoj. Asi to tak už vypadá. Docela se blížíme k němu. Doggy, ahoj, Doggy. Tady je nějaký druhý parchant. Zvedni hlavu, ať tě do ní můžu trefit. Bum. To je parchant, cože, když jsem ho trefil přímo do hlavy? Cože? Všechno to tady pobereme. To už nemůžeme. Záchod. Fuj, záchod jenom za záclonou, no to je pěkný humáč teda. Nějaký další
deník. Můj bože, venku sněží. Chodby v tomto hradě jsou... je v nich opravdu velká zima. No to je super. Tak, to si asi číst nebudeme. A... No počkej, to je slepá ulička. Takže tady musí být někde... Neříkej, že budu muset do záchodu. Já nechci do záchodu. Ty bláho, ty textury mě tak neuvěřitelně štvou. Ale teda totálně. Já nechci do záchodu. Počkej, to si vytírá zadek penězma? Asi jo. Wow, jsou docela bohatý chlapci. Granáty teda máme plný, co? No a jak se teda odsaď mám jako dostat? Anštelům kole a nikde žádnej východ. Nikdy žádnej vchod. Aha! Tudy cesta vede. Slyšel jsem někoho chodit. Slyšel jsem něčí kroky a tady je to docela velký, tady bude asi... Tady jsou zase další dva. A to nevyšlo, a sakra.